Chcete vidět nástrahy natáčení statických záběrů auta v odlehlých lokacích, kam skoro nikdo nepřijde, zvlášť třeba v noci? Tak já vám je ukážu. Pápa. Vráceno a teď domů autobusem. Už začíná být hezky, to se mi líbí. Tak, je pondělí odpoledne, zhruba 4 hodiny a od 4:30 je tiskovka v Karlíně. To se hodí, takže sednu na tramvaj a za chvíli jsem tam. Negrelliho viadukt, to je taková brána do srdce Karlína. Tak, abych vás nenudil dlouhýma marketingovýma řečma, tahle tiskovka byla o novém BMW řady 5. To bude větší než současná generace, hlavně bude o skoro 3 cm delší, ale bude taky širší a bude mít hlavně delší rozvor, takže bude víc místa uvnitř. Zároveň by ale mělo přibližně metrák ubrat, což je velmi dobrá zpráva a úspěch. Na palubě samozřejmě bude plná nálož nových technologií, včetně třeba aktivního podvozku s natáčecí zadní nápravou, adaptivního řízení a všeho možného dalšího. Novinkou bude i klíček, respektive dálkový ovládání, který bude mít dotykový displej a umožní vám komunikovat s autem, zjistit, kde to auto je, jestli je zamčený, kolik má paliva v nádrži a tak dál a tak dál. Mám ještě dvě zprávy, jednu dobrou a jednu špatnou. Ta dobrá je, že runflety, pneumatiky runflet už nebudou v základní výbavě, což znamená, že by to BMW mohlo být o malinko pohodlnější, protože, jak známo, runflety mají tuhé bočnice a takové ty mikrootřesy nedokážou úplně dobře odfiltrovat. Druhá zpráva už tak dobrá není, pokud chcete manuální převodovku, budete se muset spokojit se základním modelem 520D s pohonem zadních kol, protože všechny ostatní motorizace už budou mít automat. Zajímavá informace ještě jedna, ta současná generace 5 se vůbec neprodává špatně, ještě v minulém roce se prodalo 700 kusů, což tedy na výběhový model opravdu není špatné. Tak úterý odpoledne, já jsem dojel do Čestlic a vyzvedávám si tady testovací auto a bude to... Zase bílá. V takovéhle mezerách se dvoumetrový člověk dovnitř skládá docela blbě. Zase bílý auto. Já to tak nemám rád. Furt je to špinavý a špatně se to natáčí. Ale co nadělám? Optima Kombi GT Line. V automatu. Naftě. V kůži. Je čtvrtek, celý den jsem smrděl doma, takže teďka jedu aspoň odvíst materiály pro střihače. Je krásně a beru si tuhle káru, která vypadá, zvenku teda musím říct, že vypadá fakt dobře. Je to takový nezvyklý zjev, který myslím si, že bude vzbudit docela pozornost. Jako ono to auto na první pohled vypadá docela pěkně, ale hned na ten druhý si všimnete takových věcí, jako tady na té plovní desce, tohle to není pravý prošívání, to je gumový výlisek, jo. Je to takový, že se to tváří jako něco víc než to je. Tady na řadicí páce, tam už to vyšívání je pravý, ale taky jsou tam některé stehy křivý. A zevnitř na volantu
je tam taková jakože hodně složitá výšivka, která prostě ještě tím, jak je to tady vyboulený, tak působí vlastně trošku křivulace. No a pak se podívejte tady na tom volantu, na tenhle ten detail. To prostě by se u prémiového auta nestalo a nestalo by se to ani u Škodovky, nestalo by se to ani u Peugeota, ani u Forda, mám takový pocit. Jsou to maličkosti, ale na těch maličkostech strašně záleží ten vibe, který to auto jako vyzařuje. To je prostě... Když se podíváte vedle obrazovky, tak tady jsou takovýhle dvířka, kam se asi strká simka nebo něco, ale je to prostě uprostřed týhle plochy. To mohlo být schovaný někde prostě tady v liště, nebo jo, tam jak to mají prostě všechny ostatní auta, a ne prostě uprostřed prázdný plochy. To je fakt divný. Další věc, jo, ten systém má docela pěkné rozlišení. Takhle, když tam máte tu mapu, ale jakmile tam dáte nějaký ikonky, tak to prostě vypadá jak... Prostě to vypadá jak z 90. let, já si nemůžu pomoct. Tohle to jsou ikonky prostě z Windows 3.11. Sledujte, jo. Přesně takhle se za volantem nemá sedět. Ta přesto nemůže vidět. Proč to má takhle na tu sedačku? Je to zase koncern, je to Audina, no, je to Audina. To si může prostě napumpovat nahoru, to ať mi nikdo neříká, že nemůže. Může, ale nenapumpuje, protože se připadá si sportovně, nebo co. Dneska natáčíme Kia Optimu kombíka a protože kameraman tenhle týden nemá čas, tak zase spolupracuju s Daliborem. A už jsme tady přišli, kdyby se vám zdálo, že Dalibor je nemocnej, tak to není tím, tady jsme přišli právě na ten problém, o kterém jsme mluvili, že v ne každém autě se dá nastavit sedačka tak, aby tam člověk seděl fakt dobře. Tady je problém ten, že je tu střešní okno celoplošný a to střešní okno celoplošný většinou ubírá prostor nad hlavou a tady ho ubírá natolik, že Dalibor, aby si sednul správně, jak musí sedět na zemi. Prostě takhle. No. To je bohužel... Podívejte se, Dalib... tady sedím jako kreté. Dalibore, budeš to muset vydržet, musíme natáčet. Někdy si prostě nepomůžete. Ale já nejsem velký, jako to nikomu nenapadlo. Abyste mi věřili, jo. Je to strašně vysoko, hele, to nejde dát níž. Fakt to nejde, je to nejnižší, jak to jde. A prostě... A to nikoho nenapadlo v tom vývoji, jako že to bude třeba vadit lidem, no, kteří mají třeba 1,80 m? Třeba tam neměli lidi, kteří mají 1,80 m, to je jediný tak, co mě vždycky u těch japonských a korejských aut napadá. Ale prostě... Přátelé, tohle už se mi nestalo, teda musím říct, hodně dlouho. A my jsme museli přerušit natáčení, protože se prostě nedalo natáčet. Takhle z auta vypadá, že je nádherně azuro, krása. Ale nárazový vítr je tak silný, že nejenom, že to cloumá se mnou, ale i s tenkým stativem to cloumá, takže se nedá udržet záběr. A kromě toho mraky lítají tak rychle, že já si to nastavím a než tam to auto přijede, tak se setmí nebo se rozesvětlí a ten záběr prostě nefunguje. Prostě někdy člověk se může snažit a nejde to. Ale musím říct, že se mi to stalo poprvé za hodně, hodně let. Mám pocit, že tak 3 roky jsme natáčeli, ať se dělo, co se dělo, i v dešti. Ale tohle fakt prostě nejde. To fakt prostě nejde. A když už jsem teda zrušil to natáčení a musím říct, že mi to docela štve, tak jsem se rozhodl, že se trošku odměním a dám si dobrý oběd. A dobrý oběd v Berouně, to znamená... Hned vám ukážu, co je vevnitř. Dobrý den, prosím, že jste místo pro jednoho, budete mít? Děkuju vám. Bylo to nakonec jako vždy naprosto vynikající. Já si Black Dog kantýnu pamatuju ještě z doby jeho začátku, to jsem tady nedaleko Berouna bydlel. A to byl tenkrát jenom stánek, potom si našli takovou malou prodejnu přes náměstí na druhé straně, než jsou teďka. A tam už potom se to rozneslo, takže tam začali jezdit lidi z Prahy. Říkalo se, že kdo chce nejlepší burger v Praze, musí do Berouna. Takže to tam bylo na objednávku, bylo tam pořád obsazíno. A já jsem tam byl v obden, prostě to bylo fantastický.
No, ta kvalita se nezměnila dneska už v Praze, ty burgerárny jsou taky dobrý, ale... Ale musím teda říct, že pokud budete mít cestu přes Beroun, rozhodně se tady zastavte a dejte si bulgra, protože... super. Teď jsem byl velmi krátce doma, napsal jsem nějaký článek, něco málo jsem nastříhal a teď už svištím do Karlína natočit Meziplyn na Expressu. Je to dneska docela záhul i s tím odpadnutým natáčením, tak zítra snad bude trošičku volnějc. Sobota, čas oběda, ale místo oběda jedu dotočit ty záběry, který jsem ve čtvrtek prostě natočit nemohl, protože strašně foukalo. Nicméně vypadá to, že počasí se vyvedlo, docela je i teplo, takže snad to budeme mít dneska rychle a efektivně. No a když už je tak hezké, když už jsem v sobotu venku, tak natočím rovnou i statiku, ale na to si musím umýt auto, protože je zaprášený. Protože bílý auto se nedá udržet v čistotě ani 20 metrů. Opět na místě činu, dneska už snad fouká jenom velmi mírně, takže dneska by se natáčení mělo podařit. Jdeme na to. Až bych skoro řekl, že je mi i docela teplo. Takhle, když nefouká vítr, je to hnedka lepší.